Dámy a pánové, závisláci, já jsem nabyl dojmu, že bychom tady na tom jihu mohli mít konečně klid a myslel jsem si, že ta situace je tady uklidněná a mohli bychom se začít někam hejbat. No, vypadá to, že asi ne, protože skavení, ačkoliv jsme je tady zrubali některý, tak mi přijde, že ty jejich dvě armády, co tady mají, jsou pořád docela dosilný. Ten slanešovec, co se tam kryje u těch skavenů za tím městem, ve kterým teda mimochodem vůbec nevíme, jestli tam náhodou není ještě jedna armáda, ale těm slanešovcům jako přijíždí další posila v podobě dalšího hrdiny, nebo dalšího šlechtice. Tady je teda slabý, očividně, no, každopádně doufám, že se tady dokážeme s tímhletím vypořádat, aby nám tohle nepředstavovalo nějakou hrozbu. Lord of the province. A popravdě, tady ten šmejt by si zasloužil, aby jsme ho nakopali do zadku. Tak doufám, že se nám to povede, protože já ho tady prostě nechci. A hlavně on se mi tady žene na nuju. Neexistuje. Takovýhle věci se tady dít prostě nebudou. Můžeš zdrhat jak chceš, stejně nikam neutečeš. A víš proč? Protože to je ta tvoje nenažranost. Chtěl jsi mi prostě tady krást peníze a kvůli jedný pitomý stovce teď ztratí armádu, která má hodnotu kolik? 3,5? 4 tisíce? Hack them apart. Tak, pojď frajere, on tam má i ty, on tam má i od břicháče jednotky. A má tam vůbec nějaký katapult nebo něco? Já tam nic nevidím. To znamená, že my je budeme určitou dobu z dálky odstřelovat. A já si myslím, že to je prostě na výbornou. Co já jsem koukal, tak oni tam mají snad jenom jednotky na blízko, plus teda nějaký střelecký jednotky. Joha, oni tady mají tohoto pavoučiska. OK, tak to jsem úplně přehlídnul. Ale jinak tady nevidím, že by tady měli dělostřelectvo, nebo ty jejich snajpery proslulí. Ne. Očividně to není v jeho moci mít tak silnou armádu. Protože přece jenom už nemají tolik měst, jako mývávali. My jsme jim tady dost těch měst zlikvidovali, což znamená, že my bychom měli mít teď úplně jednoduchou práci. A měli bychom se tady rozestavět hezky pěkně. A medvěda, my máme vlastně jenom jednoho medvěda. No, doufám, že ten jeden medvěd bude schopný si poradit s tím pavoučiskem. Protože jinak to bude špatný. Na druhou stranu nám přijde ještě pomocná armáda a máme malý gromy. Malý gromy toho vyřeší za nás dost. Přemýšlím, jestli čarodějku náhodou nevezmu dopředu. Aby je trochu pošťouchla. Tak jo, jdem na to. Hodíme jim tam nějaký houkfouk mezi tím, co oni půjdou za náma. Ještě chvilku počkáme, než se naše kouzelnice pohne. Tak. A teď, bombarda! Je, ale to je prostě vždycky. Jakmile nejsou prostě nikde nadspaný v nějaký linii, tak když na ně hodíte bombardování, oni vždycky uhnou. Vždycky. Není jiná možnost, než že uhnou. Možná když jich je hodně pohromadě, že bychom jako je měli trefit, no ale... Ale uvidíme. Se zase rozbíhají, to je... Asi jsme něco málo trefili, ale zas taková pecka to nebyla. Spíš jde o to, jestli ty malí gromové střílej. Ono je tady tato věc. Himmelhergot, oni zase ty vole na mě házejí ty svoje skaveny. Já tady dám dozadu šlechtice, aby se o to postaral šlechtic, když jsem... Jim povede sem zase něco hodit. Mě by ale zajímalo, jestli oni vůbec střílej.
Jako munici mají ubranou. Tím, už jsem se lek... Vidíš to? Já jsem úplně zapomněl na to, že oni mají to bombardování. A jestli mi to hodí na hlavu. Já mám pocit, že to je ono. Já mám pocit, že to je ono. Ne, není, dobrý. Já se toho bojím. Ej, ale dost, krucina, už přestaňte. Přestaňte mi tady házet ty vole ty kouzla. Ale my se schováme do lesa. Ale ty střelce musí mi dát blíž. Střelce musíme dát blíž. Teď se mi to líbí, nebo ne? Krucinál, ty medvědy jsem chtěl použít na toho... Na toho pavoučáka velkýho. Takže já se přes ně nedostanu. Tam ten pavoučák už řádí docela slušně. A dost, co se to tady děje? Ty krásu, tady je ale jednotek. Tady by se hodilo jim tam hodit nějaký pěkný. Nějaký pěkný houkfou. No, tlaky tady jsou docela velký. To docela zvládáme. Okay, co tady zase na mě házejí ty vole, oni nepřestanou s těma krysama. A dost! Co to je tohleto za potvory? Ale pavoučák už zdrhá. Každopádně stačí je donutit, aby se vzdali. Což by neměl by snad problém, ne, krucinál? Zdejte to už. A s kým to tady bojujou ty medvědi? Co to je za jednotky? Těžce zraňující, no? Ono když je něco těžce zraňující, tak ty medvědi jak je nedávají. Tak nějak. Takže s nima si úplně jako tady zahrávat nechci, že jo? Ne, on se vrací. Pavoučák jeden. On se ten pavoučák jako vrací, jo? No, už jediný kdo pavoučák tady blbnou. Jo, tady vzadu ještě jednotky nějaký blbnou. Ale tady je nám celkem jedno. Jestli utečou nebo ne, protože stejně zdechnou. A přesto, že teda ta armáda nebyla vyloženě nějak silná, mě fascinuje, že my zase byli schopni jedny šermíře úplně vymazat ze světa. Co s tím prostě nadělám, no, jako hold, se s tím musím smířit. Na druhou stranu, my jsme potřebovali hlavně, aby tenhle bojar získal ještě zkušenosti v boji, i když teda si vyloženě nějak nezabojoval. Cíl válečné koordinace byl ztracen, no nepovídej. Jenomže ty jsi stejně úplně někde pryč, že jo, tebe to stejně vůbec nezajímá. Takže, proč mi to vůbec říkaj? V čem to bude jako jiný? To netuším. Ha, co tady ten bojar, co tady můžeme u něj podniknout? Tak, vylepšený medvědi. Kouzelnice, ty kouzelnice má mnohem větší level než to. Nebo jsem to jenom přehlíd. Krucinál. No, každopádně já si myslím, že tady budeme stát vedle sebe. My se nikam hnát nebudeme a budeme čekat, co udělají tyhle ty joudové. Tady se nám mezi tím doverbujou jednotky. No a co my tady máme dál? Jo. Tady my se přiblížíme k tomuhle tomu městu. Mimochodem, tady ty skaveni už mají poslední dvě.
tady mají město a tady mají město. A já tou jednou armádou mám takový pocit, že já vyběhnu sem. A to zrychlíme trochu. A tou druhou armádou přiběhneme k tomuhle městu. Kostaltine, jak ty jsi na tom? A počkej, tady máme nějakou pindu na Garonskou. Kam utíkáš? Stůj! Stejně se tomu nevyhneš. Já si myslím, že jí to muselo být absolutně jasný, jak tohle dopadne. A nám vlastně nic nechybí, že my se můžeme pomalu vydat sem, protože tady už jsou poslední jedno, dvě? Jo, poslední dvě města Malekita a pak ending s nima, konečně, tak. A tady my jsme minulou hru dobojovali a toho my prostě nejsme schopni dohonit. Ten zbytek, co tady zbyl Enkarimu, ale tady máme samozřejmě jejich idiota, který se tady postavil tak, že teď prostě dostane na tlamu od dvou armád zároveň. Ačkoliv teda on nebude schopný vyběhnout z toho města, nebo co? A nebo na něj zautočíme, ty vole, že tam půjde dokonce i město. No jako, kdyby neutek, tak by si o něm myslel, že je úplně blbej. I když vlastně už jenom to, že tam přišel, tak znamená, že je úplně blbej. Vylezeme z města, dojdeme tam. Měli bychom tam dojít. A teď! Jsi mrtvej! To jsi nečekal, viď? No, spíš pravděpodobně to čekat musel, ale... Co se dá dělat? Jdeme Slanešovi uštědřit další porážku. Já jenom koukám, ty vole, kam nám přijdou naše posily. Ale počkej, ty vole, že my bychom se skovali kompletně do lesa a počkali bychom si, až oni přijdou k nám, nebo až nám dorazí posily. Za jak dlouho přijdou? Za dvě minuty, no já se nejsem jistý, jestli Slaneš bude chtít čekat. Na druhou stranu. Medvědy my bychom si vlastně měli být schopný ne? No, tady je asi neskováme, ale tady dole by to mělo jít, ne? Bych řekl, že to půjde. No, nicméně, my se teda jako skovávat do lesa asi jako se všema jednotkama nebudem. Protože my máme velkou výhodu toho, že máme dělostřelectvo. A my bychom to dělostřelectvo tímhletím úplně jako... Vlastně odepsali, že jo? A my tady máme jenom čtyři střelce. A nám v té armádě někdo chybí, nebo co? To je podezřelý. To se mi nějak nechce líbit. No a dělostřelstvo si dáme od sebe, aby když budou útočit na, aby když nám budou útočit do jednoho, aby nám neřezali do obou. Já teď nevím teda, odkud oni budou mít... Okej, tady mají jednu jízdu. Tady mají druhou jízdu. On je teda sám velký jak kráva. Tady mají tohle, tady je hrdina. Hydra. Prostě no, oni mají těch velkých docela dost. Ne, že ne? Oni mají taky jízdu. Okej, já ty medvědy budu muset potom přesunout stejně nahoru. A nebo, když jim bude trvat dvě minuty ke mně dojít, tak já budu muset použít nahoru ty medvědy od mých spojenců. Tak. Tak, pojďte, šmejdi. A nebo budete čekat. Vy budete pokorně čekat, než mi dorazí posily. Je, vy jste ale hodný. Ohoho. No, ještě bombarda. Ještě je tam pořádně zbombardujte. Ty kráso, všechno lítá, co peří má. U Slaneše. Takže tohle mě vždycky fascinovalo. Prostě povoz, který táhnou, vole, dva šestiruký idioti. A nahoře stojí jeden vocas
který ty vole dělá, já jsem tady ten King. Každopádně já mám pocit, že to jsou čarodějové, no jasně. To jsou kouzelníci, který na tom stojí. To znamená, že ty by nám jako mohli docela napáchat škody. To by bylo fajn, kdybychom se jich byli schopni zbavit. A co jsem koukal, tak tady jsou tři. Jeden a druhý nahoře. Počkej, ne, jenom dva. A měl pocit, že jsou tři. Tady je jeden. A! Už se hýbou. OK, tak dva mají. Na druhou stranu posily nám dorazí za 30 sekund. Ty dvě jednotky jsme docela odbombardovali. Důležitý je, co bude dál. Jako jim teď bude nějakou dobu trvat, než k nám dojdou, takže to bude úplně na pohodu. Proč nám to tak bliká? Co se s nima děje? Oni mají něco, co se na nich leskne nebo co? Tak. Posily jsou zde. Takže my si je sem rovnou šoupnem. A medvědy. Medvědy bych rád poslal sem. Protože tam určitě bude nějaká jízda nebo něco. Hele, už se sem ženou. Už se sem ženou. Už se na to nestihnu. Prdele. Ale, hele, koukejte. Už jsou tady. Už se sem valej. Dobrý, tohle se nám povedlo. Tady se nám to ale nepovedlo, krucinál. My jsme s těma medvědama úplně zaspali tady. My jsme potřebovali toho čaroděje tady sejmout. Ty krásu, co se to tady děje? Co se tady děje, proboha? Počkejte, ty malí gromové, ty vole, kam oni se serou? Potřebujeme to trochu natočit, ale točka. Točka o točka. Tady už to doběhli, tak zkusíme ty střelce odtáhnout. Koukám, není to úplně jako vyrovnaný, dostáváme docela sodu. V některých případech. Musíme ale zkusit sundat tu hydru ještě. Co ty medvědi tyhle ty? Ty už mají odbojováno, no tak jedeme. Jedeme kupředu. Lucina, kam se sereš? Tady buď. Sem se stáhni. Hydra si to už sere. Už se jim ty jednotky začínají bortit. Já jenom doufám, že jsme zase nepřišli o nějakou jednotku, o kterou bych jako přišel nerad. Jako občas se nám to stává, ale doufám, že tentokrát se to nestane. Popravdě jedno to bombardování, které nám hodili na hlavu, bylo docela nepříjemný. Ne, že ne, ale myslím si, že máme prostě dvě armády docela silný, které by to měly ustát. Obě dvě. A jenom doufám, že se s nima budu moct postavit do táborového postavení. A nám tady ale jedna jednotka chybí, to budou asi ty střelci, že jo? Tady to máme všechno. A doufám, že stojí u sebe dost blízko, aby kdyby náhodou někdo na ně zautočil, aby bojovali ve dvou. Každopádně i kdyby zautočila tato armáda společně s touhle Tyrionovo, tak si myslím, že bychom to zvládnuli. Každopádně my potřebujeme tady odsaď ty města kresní pěkně čistit. A toho Slaneše musíme zlikvidovat. Na druhou stranu my máme dobrý, že nám tady jede na pomoc Sarina Katarina. Ta už by měla být dost blízko. Jo, a mám takový pocit, že Katarina půjde asi tudy. Ta už to nemusí celý obcházet.
I switch. A tady ty naše armády půjdou dorazit toho upíra, že jo? March. There is no alternative. Akorát my tady budeme šlapat jim tyhle přes území, ale mně už je všechno jedno. Mně už je všechno jedno. Když nám vyhlásí válku, vyhlásí. Já už opravdu mám pocit, že válčím stejně s celým světem. Takže jeden navíc nebo míň, už není žádná velká změna. Tak, koho tady máme ještě? Alexander Talov, ten tady jo, dobíjel to město, co tady? A tady můžeme něco postavit. Dobrá. Alexander Talov. Ten by měl jít kam? Ten... Tyhle, nemůžeme ho už poslat na moře, aby si jel podívat na tu druhou stranu světa. Aby to tam očekoval, jak to tam vypadá. Protože tady už podle mě potřeba nebude. A s těma elfama, jako ať si to klidně nějaká velká kataj vyřídí, s tím já nechci mít nic společného. Já si myslím, že to tak uděláme. Vyrazíme rovnou na moře a myslím si, že ne tímhletím, ale tímhletím portem zeleným. Ten by nás měl hodit tam, kam potřebujeme, jo. No a tady my si prozkoumáme tohle území, aby jsme věděli, jak na tom ty skaveni tam jsou. Protože to bude pro nás stěžejní. A možná bychom s tou armádou mohli tam i něco podniknout, kdyby bylo kde, nebo co podniknout. A už přicházíme k Murce a Zurce. Takový pocit, že skaveni už tady jsou docela vyklepaný. Takže bychom se na ně mohli vrhnout, ne? Jak jsou na tom s těma ztrátama? Věže máme hotový. Takže já si myslím, že bychom do toho mohli jenom dupnout. I když teda ty brďo, no. Mám takový pocit, že tentokrát nám nějaký vítězný bod určitě nepomůže. Na druhou stranu, budeme tam mít dvě armády. Tak, jdem po nich. Tak, jednotky mám rozmístěný, pro jistotu jsem si je zase dal od sebe, aby náhodou se nestalo, že mi tam zase hodí nějaký mega výbuch a já zase půlku armády ztratím na to. Takže jsem si tentokrát řekl, že si dám záležet na tom a přemýšlím, jestli my počkáme na to, až přijdou naše posily. Za 1,40 vteřin, no dobrá. A nebo jestli to prostě budeme pomalu likvidovat. Ale já jsem si teďkom dal ty armády trochu víc od sebe, aby nedokázali pokryt celou tu plochu. A vypadá to, že věže nemají dostřel. Jediný, na koho mají dostřel, jsou tady náš hrdina a naše šlechtična, teda náš patriarcha a naše šlechtična. Takže my si tady prostě v klidu zlikvidujeme ty věže. A počkáme si, než dorazí za minutu naše posily. Akorát teda jako nepotřebuji, aby mi toho patriarchu teda s těma věžema úplně zdemolovali. Takže já si je očividně dám úplně mimo dostřel. A počkáme, až ty věže Ejejejejejej. No dobrý, no jako, okej, žije, nemá zase tak velký ztráty. Na životech, ale přece jenom... A? Už? Ne, jsem si říkal, že to je nějak brzo. Hlavně žádný výbuch do mých jednotek, prosím. To by bylo hodně nemilý. Tak, jedna věž dole, teď sundáme druhou. Posily máme tady. Máme tady posily, který se poženou asi tudy. Přemýšlím, jestli bych ty medvědy... Počkej, něco tam pálí do těch medvědů. Já možná ty medvědy hodím sem. Společně s těmahle těma. Ty půjdou dovnitř taky. Akorát, že i nudy. Tady tyhle jednotky pošleme... No, počkej, ale já si je nechám asi tady. Ok, trochu to zpomalím. A tyhle malí gromové by mohli zlikvidovat ty věže tady. Když už teda, tak už. A jak jsme na tom tady s těma věžema? Tady jsou ty věže obě dvě zničený už.
Takže si to tam rovnou šoupnem. Jedna sen, druhá sen, třetí sen, čtvrtá sen. Tyhle jednotky si šoupneme semhle. Naše střelce už snad můžeme dát dokupy. Tak je tady roztáhneme pořádně. Ty medvědi jsou na tom jak běžej, běžej, jak o život. OK, tady mají jenom jednu věž. Vidím dobře, že tady je pouze jedna jediná, ne, tady je druhá. Už ji vidím, ale ta tam, ta střílí úplně někam dopryč. Takže ta je nám úplně ukradená. Ta je nám úplně, úplně šumák. Každopádně už ta věž padne. Bylo by fajn, kdyby padnula. Tak šup. No, toho jsem se bál. Vám to trvá, hoši? No, hurá. Tady si pošleme patriarchu. A tady zbombardujeme tu. Kluci, ale těch jednotek oni jich tam mají, ty vole. Zrovna málo jich tam nemají, těch jednotek. Tak, jak jsme na tom tady s těma věžema, už se hejbou? Hejbou. Hejbe se to tady celý. What the? OK. Odkaď. Nechceš mi říct, že po nás střílej tyhle věže. Jo, oni se jim tady pohybujou jednotky. OK, proto po nás najednou pálej z ničeho nic. To budeme muset vyřešit. Rychle ostřel bytě. Zase mám těch jednotek hodně. Tak, pěkně to tam koste. Já se jdu podívat sem, co se tady děje. Tady očividně... Hele, ty věže už nepálej, ale jako jistotka je jistotka. Já je prostě stejně musím se střelit. Naše šlechtična by mohla udělat nějaký mini bombardum. Akorát mini bombardum. Jo, tady se ty jednotky nějak jako... rozpliznuli. Když to tak mám jako slušně říct. My jsme na tom tady. Oni tady taky zdrhaj. OK, brána je otevřená. Asi můžeme dovnitř vlítnout. Tady můžeme udělat taky nějaký pěkný houk-fouk, až se teda dostaneme blíž. Naženeme si sem patriarchu, ať tam máme nějaký boost. A pěkně to tady provětráme teď. Každopádně, co se to tady děje? Co to tady je za sniper střelbu? Co se to tady děje? Tady medvědi, tady medvědi. Bylo by fajn tam naběhnout, doši. Mají tam většinou střelce, to musíte zvládnout zničit. S tím byste neměli mít absolutně žádný problém. A je ta krajta, co to tady vybuchuje? Brána je otevřená. Ty se naženou taky dovnitř. A já si myslím, že by se tady dalo vyběhnout sem nahoru. Nebo ne? Já si myslím celkově, že bychom tam možná mohli poslat skoro všechny ty jednotky.
Tak. Medvědi to tady řešej. Tady to medvědi taky řešej. Tady se pohybujem, tady dostáváme nějak na budku. Hnusný, odporný, skavenský bombardáci. Jo, ty vole, než se tam dostaneme, ty vole, tak nás rozprášej. Houk fouk. Ne, kam jsi to poslal? What the fuck is this? Šup, fofrem. Ok, skavení začali tyhle pálit do naší kouzelnice. Tak a prosil bych tentokrát pořádně, trefit se. Prosím. No. Čapněte je tam. Nicméně ty vás jsem si poslal jedny jednotky tady takhle nahoru na ty hradby. A tady taky. A myslím si, že ty střelce už bych mohl taky čoupnout dovnitř, ne? Tak, jak to vypadá tady? Ty už tady jsou. Tak se tady do nich rovnou puste. Rovnou je tam pořádně seřešte. Každopádně patriarcha koukám druhý je down, ty vole. Ten tam někde zakápnul, toho tam prostě sestřelili. Absolutně bezostyšně se do nich prostě pustili. Že pane, oni mi furt utíkají, jo? Oni prostě furt zdrhají, no tyhle ty už jsou teda na spadnutí. Na ty já prdím. Kouzelnice kupředu. Co na tom medvědi? No. Nejsou na tom blbě, ale nejsou na tom ani vyloženě dobře. Jak to vypadá tady? Co to tam do nich naběhlo? Chudáci. Aha. Ok, vy jdete nahoru. Ok, asi tam nejdete všichni, protože tady po vás střílej. Hajzlíci. Co je tohle zač? Ježíši Kriste, no dobře, na to bysme potřebovali střelce. Jak to tady vypadá s těma střelcema? Ono se to někam stahuje. Ok, medvědi tady už nemají nic na práci. To bych se na to podíval. Ne. Au. Žádný bombarda na hlavu. Tak, medvědi to tady řešej. Tady kouzelnice zatím žije. Já vůbec nevím, jak na tom byl ten patriarcha, jaký měl level. Trošku, ale jenom trošku se bojím. Trošku, ale jenom trošku se bojím toho. Já. Prdele. Pust se do nich. Ale krucina, jsi úplně mimo. No, to vůbec netrefila, holka jedna ušatá. Ok, ty střelce musíme vzít ve někam do nějaký pozičky, odkud to bude mít nějaký smysl. Aby tady vůbec byly. Každopádně tyhle medvědi jsou teda jako na tom dost bídně. Ty jsou na tom dost hodně bídně. A tady jedny někam běžej, vůbec nevím kam běžej. Běžej tyhle zrádný medvědi. Ty nás jako přišli sradit nebo co? Hele, tady to potřebujeme sejmout. Čup, medvědi, jedu.
na toho vy byste měli být účinný, tak se toho sakra nebojte. A... neposlali jsme sem náhodou nějakou jednotku? Já mám pocit, že by tady nějaká měla být, ne? Krucinál, začínám ty jednotky mít zase úplně všude. Přestávám se v tom orientovat. Tyhle ty jsou na tom blbě, jak je to možný? What the... jo, tam nám někdo něco hodil na hlavu. Očividně. Tam nám očividně někdo hodil něco na hlavu. A docela to bolelo teda. Ale ta... ta zmije už je tady. No, já mám takový pocit, že ta nám tady udělá paseku. Než budeme schopný tam... no, kde jsou ty medvědi, proboha? Vítězství? Už? No okej, okay. Dobře. Myslím si, že teda jako... naše jednotky, nebo pár našich jednotek dostalo dobře po hubě. Tak doufám, že se nám to v klidu doplní. Zurka a Murka konečně dobili město těchto skavenů, který měli teda jenom jedno, takže to nebylo nějak těžký je zlikvidovat. Na druhou stranu mě zajímá ten patriarcha, jaký měl level a jestli náhodou nebudeme muset verbovat dalšího, to by mě teda jako docela štvalo. A obzvlášť, kdyby umřel na 19. levelu. Tak, obsadit. Protože prachy se hodí, frakce zničená, o tom jsme věděli. Válečný medvěd. Smrt v bitvě. Ach jo, ach jo. Tohle tady určitě nechci zbourat a přemýšlím, že si tady postavím tohle. Ale když ty vole, než to postavím, vole, tak... když ten patriarcha... OK, postavíme to. Přece jenom to postavím a uvidíme. Tohle... jak jsme na tom? Tady jsme všichni. A tady nám umřel jenom ten patriarcha. Takže vlastně nám stačí doplnit ty jednotky a... můžeme se s těma dvěma armádama posunout na ty poslední skaveny, který ještě pořád mají spoustu jednotek. Takže tohle bychom měli za sebou. A kdo ještě může hrát? Ještě někdo se může pohybovat. Máme tady teda levely, ale... všichni vypadají, že jsou buď po bitvě, anebo mají odchozeno. Takže já si jdu teď utratit svých 14 000. Možná budu někde verbovat nějaké jednotky, uvidím, podívám se, kde co bude potřeba. A pak pojedem do dalšího kola. Peníze jsou utraceny, bitvy dobojovány a my míříme do dalšího kola. Já vám teda nevím, skaveni, já teda vidím, že máte 3 armády. A že byste chtěli ponížit našeho Gavrila a Grigora. Ale já si úplně nejsem jistý, jestli jste toho schopný. Nicméně mají oni nějaký to dělostřelectvo. A nebo ty snajpry. Jako mají tyhle ty jednotky. Já mám pocit, že tohle jsou jakoby nejsilnější pozemní jednotky. Pěchotní. Tohle to jsou run, tohle jsou úplně casual. Tohle taky. Ale mě spíš jde o to, jestli tam mají někde nějakou tu sniper jednotku, anebo dělostřelectvo. Ale já ani jedno z toho nevidím. To znamená, že my bychom měli mít obrovskou výhodu a tohle by jsme měli vyhrát absolutně s přehledem. Popravdě trochu problém mám s tím, že nám ty jednotky budou chodit ze všech stran. To znamená, že já pravděpodobně se asi šoupnu někam sem na kopeček a budu to prostě řešit odsaď a budeme muset počkat, než nám přijdou ty posily, aby jsme je mohli trochu skrotit, aby jsme je mohli vlítnout dozad. Na druhou stranu já nevím, ty vole, kam já mám ty malý gromy postavit, aby neměli problém se střelbou.
Ale tohle by mělo být v pohodě. Tady by měly být úplně na pohodu. Možná bych je klidně mohl dát ještě i dál. Protože oni mají ten dostřel opravdu velký. No, pokud oni budou vyčkávat na svoje posily, tak je to na prd. Musíme je dát zase zpátky. Tak, ať máme ten dostřel. Medvědy si skováme do lesa, kdyby nás náhodou chtěli oběhnout. Tyhle jednotky bych dal pohromadě někam. Na kraj. Problém je, že tyhle oni budou mít zase to bombardování hnusný, odporný. No budeme doufat, že nám prostě neudělají zase paseku v našich liních. Budeme se modlit. No důležitý je, aby nám přišly ty posily. Jako s touhle armádou bychom tohle zvládli, ale potřebovali bychom taky tu druhou. No nic, jdeme na to. Každopádně kouzelníci jsem nechal dole, nevím proč. Možná jsem ty jednotky mohl rozestavit až tady. Ale oni se tady budou muset potom seskupit a smrsknout do jednoho, že jo? Nicméně vypadá to, že vyčkávaj. Vypadá to, že do útoku nejdou. To znamená, že my bychom se měli přichystat hlavně na ten útok... Hlavně na ten útok z boku. To by pro nás mohlo být nebezpečnější. A naše posily přijdou za 18 vteřin a ty jejich za 22, no, tak jako to není nějak moc velký rozdíl. Nicméně, my tam stejně nedostřelíme, viď? Oni se stejně postavili tak, aby jsme na ně nemohli. Takže já si postavím ty naše děla, tak aby mohli pálit po nich. Oni stejně pravděpodobně tyhle jednotky půjdou po této naší armádě. Což... my jsme zase krásně na kopečku. To je úplně skvělý. Akorát by to chtělo, aby ty malí gromové se hnedka zastavili a hned jim to tam šli pěkně napálit. Myslím si, že tenhle malý grom už může pálit. Ty se tady otoč a rovno to tam daň do nich taky uškus. Ale vypadá to, že oni jako... Že oni chtějí po té jedné armádě, nebo ne? Otáčej se na nás. Ty, co kdybych já touhletou armádou tu najel sem? Oni běžej za svýma. Co si děláš srandu? Krucinál, to moje kolečko. Jenomže já bych potřeboval ty střelce blíž. Okej, ještě je na chvilku stáhnu. Ať se tady zmobilizuju ty střelce moje. Důležitý je, že jsme je zastavili. A popravdě, já si to na chvilku pauznu. A já se budu muset hnout s touhletou armádou. Protože oni za mnou nepůjdou. Těmhletěm nařídím, aby došli do místa, odkud můžou pálit. Oni se tam nějak pohnou. Medvědy klidně můžu pohnat, pohnat lesem. Tyhle střelci musí taky blíž. A to by mělo být všechno. To zase můžeme pustit. Nevím, co se tady děje. Bylo by fajn, kdyby to některý ty medvědi proběhli. Oj.
A jo, sice medvědi proběhli. Medvědi sice proběhli, ale teď se nám to tady dost komplikuje. Krucinál, někdo nám tady naběh do šlechtice. Oni nám ho odčapli. Potřebujeme ještě jednu šup. Já bych byl jako fakt nerad, kdyby nám ho sejmuli. To se mi vůbec nelíbí. No nich. Ničeho se nebojte. Jau. Himmelhergot, oni si prostě nedají pokoj. Tady malý gromové pálej. Já jim ty jejich kouzla snad narvu nikam, to není možný. Kouzelnici, šlechtice, bereme sem. Tyhle naše jednotky jim tam prostě naběhnou dozad. Ajajajajaj, ten náš šlechtic tady. Ne, žádný takový. Koukejte ho nechat bejt. Už jim to tam palte do těch zad. Na nich! No. Tady to vypadá OK. Začíná se jim to tady nějak rozpadat celý. Krucinál, ten vodí toho šlechtice nakonec stejně sundali. Já se na to vyseru. Člověk prostě nestíhá všechno kontrolovat. Ať se vám to líbí nebo ne. Je jich prostě mnogo. A když oni po těch šlechticech jdou jak slepice po flusu, to je pak těžký, no. No a hlavně ten měl tak malý level, že ten prostě bude tuhoš. Ten bude tuhoš a my budeme muset koupit nějakýho jinýho. Což je úplně na prd. Ale to, kam ty si to tady sereš? Kam ty si to tady ženeš? Tak. Vítězství je naše. Ty vole, sice by se mi líbilo jako sejmout, ale tohle hrdinu, to by mě jako vůbec nevadilo, kdybychom ho sundali. My nemáme žádný zpomalení, máme tady vlastně tohle. Zkusíme ho zpomalit. Ale podle mě ho sejmout nedokážem. Tak to trochu zrychlíme a uvidíme, no. Co s ním budeme schopný províst? Ne. On je rychlej. No jo, je to krysa, no. Co na to říct? Ty se prostě pohybujou. Jak rakety. Já jediný co, tak se modlím, jestli ten šlechtic náhodou neutekl. Ale neutekl. Do prkínka, no, dobře, no. Tak jdeme schánět novýho šlechtice, protože očividle tenhle ten bojar nebyl dost velký bojovník na to, aby vydržel ten nátlak. Tak jsme zpátky a hledáme prostě nového šlechtice do naší skvělé armády. Na druhou stranu, tohle to jsou ale atamani, ne? S těma bonusama, který mají. To mi neříkej, že to jsou šlechtici.
Růz, vládnutí, nákaza. Nemáme tady náhodou nějakýho šlechtice, kterýho jsme někdy použili, ale je teďkom za to? Není. Okej, okay, tohle je boj, to jsou bojarové. Máme tady nějakýho bojara, který bude to. Síla v magických rezervách, který jsme potřebovali čarodějku, ale do té armády. Což by vyloženě nebyl problém, že jo? Ale tady to jsou všechno atamani, který už někde jako sloužejí. Takže by to chtělo spíš nějakýho bojara. Zisk zkušeností postavy plus 15%. Nákaza minus 1. Anebo změna v síle magických rezerv. No hold, budeme muset vzít tohodle, no. Počkej, oni ty poslední dvě města už ztratili, tato frakce. Počkej, že by velká Kataj obě ty města už zlikvidovala. How fair my province is. Kam ty krysy až doběhly, proboha? Mě teda spíš zajímá, jak je to tady s tou velkou Katají. Nadrost, no jasně, jak se tam dostali tak rychle? Počkej, tohle jsou úplně jiný skaveni. Počekat. Tady je ještě jiná frakce skavenů. Kde jsou? Já vidím jenom dvě. Takže tamto město nepatří skavenům, to je neobsazený, jo? No dobrá, takže my už máme jenom dvě frakce skavenů, který musíme zlikvidovat. Což je docela dobrá zpráva. A my se vlastně touhletou armádou... Boja. I když tato armáda by potřebovala doplnit to. Hele, já se tam stejně do toho města radši půjdu podívat. A... Tady s tou armádou, tyva, ta je taky na to, jo. No, my potřebujeme každopádně do tohoto portálu. Takže kudy to bude, asi tudy to bude nejrychlejší, co? Takže my budeme muset přes vodu. March. Pain is irrelevant. Lord a... of all. Tady my si ale dovrbujeme tuhle jednotku, která nám chybí. Tenhle ten bojár, ten prostě cestuje už směrem na jich. Takže tam budeme mít dvě, pak už i tři armády a teď máme i Zoju, nebo Zorku a Murku, máme volnou. Což znamená, že... My tam budeme mít teď už docela dost armád. Hold, ten jich nám možná bude chvilku trvat, ale... Dřív nebo později ty armády prostě vyženeme, zničíme a zlikvidujeme. Tak, Carina Katarina, nepřemýšlím, jestli náhodou nepůjde rovnou po Břicháčevo hlavním městě. A tady, co ty si tady vyskakuješ? Mám tě zavřít tu tvoji drzou hubu? No jen utíkej, prcku. Každopádně mi ho doženem? To je Jouda. On neutekl dost daleko. Jo no, orkové. Očividně si to neumí spočítat. Work until you die. Of ice magic. Ajajaj, tady už budou přirozený ztráty, ale... No dobře, no, tak bychom potom měli hodit v dalším kole. V dalším kole bychom si měli hodit a... Ale tady můžeme dokonce. Ty vole, on běžel takovou dálku a ještě může do táborového postavení. To je neuvěřitelný. Vypadá to, že má prostě... Nesmrtelný pochod nastavený. Tady jsou poslední upíři a poslední jejich město, což zlikvidujeme. A tady máme poslední
břicháčovo město a poslední břicháčovou armádu. Problém je, že tady jsou elfové a jestli ty nám někdy budou chtít vyhlásit válku, jenom protože jim tady chodíme po území, no, uvidíme. Možná k tomu jednou dospějeme. A říšáci a trpaslíci budou spokojení, že konečně dostáváme na prdel. Ale já tady, dámy a pánové, teď s váma... Okej, s tímhletím bych ještě mohl zatočit. S tímhletím bych možná ještě zvládnul zatočit. Utekl si, kamaráde, úplně na špatnou stranu. The motherland never falters. Úplně, ale úplně na špatnou stranu. Teď přemýšlím, my bychom mohli jít sem, aby jsme pak mohli napadnout to město rovnou. Tady to vypadá, že skavení zdrhaj. Problém je, že tyhle ty slanešovci, ty asi budou spíš k nám, než od nás. Horší je, že tyhle města potom budou jakoby odhalený, kdyby náhodou se tudy někdo chtěl přihnat. To nebudeme schopni kontrolovat. No, každopádně, dámy a pánové, mějte se fajn, tady už končíme, protože my budeme pokračovat až zase příště. No, já jsem rád, že jste tady byli a pokud vás tenhle díl bavil, rád vás uvidím i příště. Mějte se fajn, hej rup a bye bye.